No, protože to vždycky bývá asi částečně výzva zúčastnit se tohohle pořadu. A musím říct, že všichni, kterým jsem to řekla, že sem jdu, tak z toho byli úplně zděšení a všichni mi říkali, že jsem chudák a že mě zničí. A já si myslím, že ne, že to není cílem tohohle pořadu a myslím, že si to užijeme. Já nemám absolutně žádnou představu, protože si ji nechci dělat, ale předpokládám, že se mě asi bude ptát na můj film Křídla Vánoc. Tak tyhle otázky očekávám a ty ostatní to nemám vůbec ponětí. Já myslím, že ani ne. Já si myslím, že když člověk pár těch pořadů s ním vidí, tak si o něm udělá určitý obrázek a možná bych měla otázky, ale možná by byly lepší si je říct v soukromí, než to tady tak jako řešit před publikem. Já se těším, no.